Zdravím vás u dalšího dílu mého pořadu Dvojí metr, a ne, i když je to psané černé na bílém, nemusí to být černobílé. Dnes opět o minulosti generála Petra Pavla, o Winfalltax také znovu o aktivistech. Jinak vlastně dnešní celý díl bude hodně o bankách a jejich ziscích a poplacích a na závěr se dozvíte, kdo vyhrál Miss ve Spojených státech. Aktuality z minulého týdne začnu takovou takovým historickým exkurzem. Já už jsem tady o tom hovořil, O historii, o, o minulosti generála Petra Pavla. E, a dneska se k tomu vrátím, protože mě e, ten dvojí metr, ono to je aktualita, ale je to zároveň dvojí metr, v tom pohledu na historii opravdu jako vadí. Jo, u někoho se v té historii fakt jako hrozně pihňáme, hrozně ji řešíme, a u jiného se to tak jako přehlíží, a že vlastně ten život po roce 89, že tím životem a tou svojí angažovaností, že tím vlastně zvrátil, co bylo před rokem 89. Ne, ne, ne. Buď budeme řešit tu minulost před rokem 89, nebo nebudeme. Jo, ale ne selektivně. Takže tady já si pomohu rozhovorem s historikem Petrem Blaškem. Ten odkaz najdete pod tímhle videem. A tady jsem si vybral jednu pasáž, kterou vám budu citovat, která popisuje historii generála Petra Pavla alias agenta Pávka. Za velmi problematickou považuji především jeho příslušnost k vojenské rozvědce. Petr Pavel v roce 1988 nastoupil do jedné z nejvíce utajovaných částí armády. Spravorejský institut byl jo, tak se to byl založen na začátku 70. let pro přípravu vojenských rozvědčíků. A to jak tzv. nelegálů, tak pracovníků, rezidentů spravorejské eh, ZS, GŠ po celém světě. Byli to zpravodajci, kteří plnili úkoly týkající se nejen armády a sledování vojenského nepřítele, což je pro mě nepřijatelné, takhle vzhledem k tomu, že jejich cílem byly většinou západní armády a NATO, ale zároveň spolupracovali i s první zprávou, což byla komunistická civilní rozvědka spadající pod STB. Plnili různé úkoly. Například v Paříži se zabývali sledováním Pavla Tigrida, jeho exilového časopisu Svědectví. Je doložené, že jeden spolupracovníkům vojenské rozvědky získal Tigridův osobní diář a sami jeho kontaktů, ty potom režim využíval k propagandě proti exilu. Přečete si celý ten rozhovor, myslím si, že to ukazuje krásně o minulosti generála Petra Pavla a jak říkám, buď tu minulost i v roce 2022, minulost před rokem 80 let, budeme řešit u všech, anebo u nikoho. Jo? Ale určitě ne selektivně. Takže když budou nějaké nové informace, tak se k tomuto zrovna budu vracet, protože mě to přijde v té prezidentské kampani fair. Druhá aktualita z minulého týdne navážu na aktivisty, kteří se lepí kde k čemu. Mimochodem v příštím díle už mám pro vás už teď připravené další přilepené aktivisty, ale protože to nechci jako přepálit, tak tentokrát jsem si vybral aktivisty, kteří na letišti v Amsterdamu bránili vzletu soukromých letadel. Jo, takže tentokrát se nepřilepovali nikde k uměleckým dílům, ale eh, protestovali na letišti. Podle organizátorů jde o protest proti plánovanému rozšíření letiště a proti emisím ze soukromé letecké dopravy. V podveče proti ním zasáhla vojenská policie, tady vidíte fotky a tak dále a tak dále. Teď se s tím trochu roztrh pitel, já mám pocit, a říkám to znovu, znovu dokola, že všemi těmito aktivitami ti aktivisté dělají tomu medvědí službu. že to jsou za mě, ať už to lepení, nebo tady bránění vzletu letadel, nebo někde ne, na dálnici v Německu, nevím kde, nechytit tam za slovo, tam zase zablokovali tu dálnici, takže tam nemohla projet sanitka. To jsou všechno věci, které nakonec, i, i nějakou třeba možná prapůvodně dobrou myšlenku, tak ji schazují. Takhle za mě tedy ne a já se tady tomu opravdu budu pravidelně vracet, pravidelně se tomu budu věnovat, protože za mě je tohleto e, nepřijatelné. Poslední aktualita z minulého týdne, kterou jsem tady pro vás vybral, ono se toho samozřejmě odehrálo více, je že vláda chce pověřit zprávou daně z těch neočekávaných zisků, to je ten Windfall Tax, ERU, energetický regulační úřad. Vtipné je, že energetický regulační úřad s tímto úkolem ovšem nesouhlasí. Jo, takže to, já jsem nedivím. Energetický regulační úřad, jak vychází z toho názvu, má nějaké úkoly, ale rozhodně k ním tedy nepatří zpráva daně. To by měl dělat finanční úřad. Co je tam jako druhá věc, na kterou bych upozornil, je, že energetický regulační úřad je pod obrovským tlakem spotřebitelů, kteří se tam teďka obracejí v mnohem větším množství. Mnohem více jdou do sporů s dodavateli e, energií. A e, to množství těch, těch sporů je trojnásobné, v této chvíli to nejsme na konci roku, ale ty kapacity jsou tam omezené. Takže já jsem navrhl loni, neprošlo to, teď to dělám znovu. Je to pozměňovací návrh ke státnímu rozpočtu na rok 2023, aby se zvýšily prostředky pro energetický regulační úřad. Když to řeknu úplně na placato, chceme-li po takovém orgánu, aby zvládl větší a větší nápor, aby měl více a více kompetencí, tady dokonce, aby měl na starosti zprávu nějaké nové daně, no tak není možné, aby měl rozpočet stejný, jako měl loni, předloni a tak dále. Tak jsem zvědav, jestli, a budu vás tady o tom informovat, jestli s tím pozměňovacím návrhem uspěju a jestli energetický regulační úřad bude mít více peněz, to jest i více více prostoru na to rozšířit ty personální kapacity. Tak, a nyní jdeme do ochrany spotřebitele, a jak jsem slíbil, tam se budu hodně věnovat bankám. No a než se v této rubrice pustím do bank, tak jedno upozornění. Milostivé léto, chybí nám posledních 15 dnů do konce, končí to 30. listopadu, jak jsem vám řekl exekutor má 15 dnů na to, aby odpověděl tomu dlužníkovi jinými slovy. Teď jedna rada, v této chvíli už těm exekutorům nepište, ale navštivte je osobně v jejich exekutorských úřadech, jo, aby tam ten kontakt byl osobní, rychlejší, protože jinak se to už nestihne a milostivé léto skončí a vy jej nevyužijete. Tak a teďka jdeme k bankám postupně. První bankovní identita. Bankovní identitu zatím na trhu poskytovalo sedm velkých bank, Airbank, Česká spořitelná, Čopka, Komerčka, Moneta, Rajvka a Fiobanka. A minulý týden se k tomu přidal Unicredit Mbank. Je to takový sofistikovaný a velmi jednoduchý způsob vlastně komunikace se státem přes tu bankovní identitu, protože vy, když vlastně jdete do té banky, tak jste prověření zleva zprava, vlastně prostřednictvím té bankovní identity můžete komunikovat se státní správou, doporučuji, ušetříte si spoustu času a nervů. Takže další dvě banky do toho vstoupily tomu tleskám. Eh, druhá informace ze světa bank, jak jsou ty úrokové sazby vysoko u půjček, tak oni jsou vysoko nebo výše i u vkladů. Takže tady jsem si pro vás připravil článek z aktuálně CZ, zase ho najdete pod videem, kde máte krásnou tabulku nabídků spořících a termínovaných účtů. To znamená, tam vidíte, jaké jsou ty podmínky, od kdy nebo do kdy vlastně vám ta banka úročí 4-5%, většinou je to bohužel limitováno, 250-300 tisíc, když tak na to podíváte, každá banka má tam nějaký limit, ty úroky se pohybují od řekněme 3 do 6%, takže stojí za to, vyplatí se podívat, jak která banka má nejenom tu úrokovou sazbu, ale i, i do jaké hranice, protože někdy ta hranice může být 200 tisíc a někdy třeba půl milionu. Jinak tomu sám moc nerozumím, protože ty banky sami mají vlastně přebytky svých peněz u České Národní banky a nevím o tom, že by tam byl nějaký horní limit. Jo, dostávají ty úroky za všechny ty vklady, takže těmhle s těm limitům do 400 tisíc vám tam dáme 5% a na 400 tisíc 0,1% to třeba, jo? má jedna z banky. Jo? Takže to si takhle projeďte, ty, ty úrokové sazby se skutečně můžou významně lišit. V případě, že to budete mít na běžném účtu za 0,1% nebo tak něco, tak já tomu říkám spící peníze, jo? ty vám nic neviděla, je to úplně zbytečné. V normální době, kdy ta úroková sazba je 1%, tak nad tím člověk jako má v ruku, jestli má 0,1 nebo 1% to je jedno. Ale dneska, když jestli má mít 0,1 nebo 0,2 a nebo 5%, tak je to opravdu velký, velký, rozdíl. A doporučuji na to se minimálně podívat, kde, vám, kde máte ty peníze, které nepotřebujete na ten každodenní, každodenní běh a rodinný rozpočet. Poslední informace z bank je, že zisky bank rostou, rostou. Velké čtyřce, jak tady vidíte, se daří. Jejich zisk meziročně stoupl o 33%. Jo? znamená, o 33% mají banky větší zisky, téměř 50 miliard. Já když jsem se díval u té velké čtyřky, jsem si to rozklikl, jak jsme na tom s poplatky a tam je to přímo ta položka poplatky a provize, tak u všech těch čtyřech bank došlo k nárůstu výnosů z poplatku a provizí. Víte, já jsem se tím vždycky zabýval, byl jsem rád, že tady byly roky, kdy dokonce ty výnosy z poplatku a provizí klesaly, teďka už nějaký ten rok stoupají a troufám si říct a budu se k tomu vracet, že tím že banky se dostaly pod ten windfall tax, pod, ty zisky, pod to zdanění neočekávaných zisků, tak se zrychlí to zvyšování bankovních poplatků. Logicky, bohužel. Takže oni prostě část těch nákladů, které na ně směřují ze strany politiků, tak samozřejmě přenesou na nás, na spotřebitele. Neříkám, že úplně všechno, ale část ano. Takže teď se opět vyplatí sledovat. Jaké jsou bankovní poplatky za co a jak jsou vysoké u jednotlivých bank. To je to, o čím já jsem začal v roce 2005. A někdy, řekněme, v roce 2013 14 skutečně u nás ty bankovní poplatky na rozdíl od okolních zemí klesaly. Tak teď se vracíme zase, nebo já se vrátím k, k té, k té své základně a budu to více sledovat a budu vám to tady více prezentovat. A my jdeme na politickou korektnost. A rubriku politická hyperkorektnost nemohu začít ničím jiným než transgender soutěžící, která vyhrála soutěž Miss Amerika, byť tedy oblastního kola ve státě New Hampshire. Minulý týden to proběhlo různými médii. Tady máte fotky, tak ono to i tak jako zajímavě vypadá. Nechám na každém, aby to Nějakým způsobem zhodnotil to vnímání krásy, mně přijde, že ta politická hyperkorektnost, že nabrala jako další tempo a další, další směr. Z určitého úhlu pohledu by se dalo říct, že do o ryze, řekněme, ženské oblasti, zase vstupují muži. Takže když na jiném místě v této rubice jsem kritizoval to, že někdy někdy ten genderový boj, že ty ženy chtějí být vlastně ve všem úplně stejný jako muži, bez ohledu na to, jak vypadají. Teď jsem měl na mysli třeba tu, toho muže, který, který plaval v ženské kategorii, protože se považoval za ženu a podobně. A různé takové ty, ty kvóty a vyvážení. Tak tady je to vlastně v rozporu s tím, kdy vlastně původem muž soutěží mezi ženami. Eh, takže skoro bych řekl, že v té politické hyperkorektnosti ty jednotlivé korektnosti a jednotlivé progresivistické směry naráží proti sobě. Jo, to bych jako, jako poznámku. Férově musím, říct, férově musím říct, že jsem zaznamenal i tweet tady Tomáše Kaplera, eh, který říkal, také jste zaznamenali v médiích, a na sociálních sítích, že v Americe vyhrál v soutěži krásy ošklivý, tlustý muž. Eh, akorát, že vůbec. Za, tak za prvé, Derry je 34 tisícové město, asi jako Třebíč. Za druhé, nešlo o soutěž krásy, ale o stipendijní, stipendijní, pardon, omlouvám se, program Miss Greater Derry, založený v roce 86. A ty tam má k tomu nějaké vlákno, obrázky z těch médií. No, tak za prvé, já už jsem na začátku hned říkal, že nejde o Miss Amerika, tak jak to někde skutečně bylo, ale o oblastní kolo v Hampshire. A tam skutečně je napsáno, že to je korunka Miss Greater Derry 2023 získala 19 letá Brian, a teďka to jméno, abych, abych, se tam zase nezadrhl. To znamená, že ano, já děkuji za tohle to upřesnění pana pána, pána Kaplera na Twitteru, nicméně na tom principu, na tom principu, to za mě, když se podíváte na ty fotky, jako opravdu nic nemění. Jo, Ten můj pohled na politickou hyperkorektnost je stejný a já si těles těch všech věcí budu všímat, ale zároveň je rád budu takhle upřesňovat, aby to nezůstalo jenom na nějakých mediálních zkratkách. Druhá věc, která se týká politické hyperkorektnosti, ale podle mě to spadá i krásně do dvojího metru, a opět je to ze Spojených států, je takový graf. Kolik jednotliví zaměstnanci velkých korporátů, velkých společností dali podporovali jednotlivé kandidáty, buď demokraty nebo republikány, teďka v těch volbách, které proběhly ve Spojených státech. Ta modrá část je podpora pro demokratické kandidáty, ta červená pro republikány. Jo? A vidíte to krásně, že jsou společnosti, když to ze, že vemu od ze zhora, Netflix, Twitter, Airbnb, Apple a tak dále, kde téměř všichni zaměstnanci podporují demokratické kandidáty a skoro nikdo republikány. Vlastně nejlíp je na to Intel a nebo Oracle a tam je to 33% pouze. To znamená jedna třetina. Jedna třetina. Jinak zbytek skutečně podpora demokratickým kandidátům. Tady by se skoro chtělo zeptat, kde je ta diverzita, která se v těch velkých firmách hodně hlídá. Muži, ženy, sexuální orientace, barva pleti, jo, to všechno, aby bylo takhle úměrně, poměrně v, v těch vedoucích funkcích. A ve statutárních orgánech, tak skoro by se chtělo říct, že by to chtělo i takhle vyváženou podporu těch politických dvou hlavních subjektů ve Spojených státech. No tak, protože to je tím správným směrem, tak tu diverzitu tady nikdo nehlídá, asi být nemusí. V rubrice Dvojí metr se vrátím k některým tématům, a zrovna hned to první se týká opět generála Petra Pavla. Na sociálních sítích jsem zaznamenal tento obrázek, který teďka vidíte, který si myslím, že krásně vlastně popisuje ten dvojí metr a ten dvojí přístup k jednotlivým kandidátům, a že vůbec vlastně v tomhle tom případě, jenom v tomhle tom případě, nezáleží na tom pohledu do minulosti. Tak, je tady fotka dvou vlastně kandidátů na prezidenta u toho prvního je před rokem 1989 dizident a chartista v mediální nemilosti. Jinými slovy, vzhledem k tomu, že jde u pana Bašty, že jde o kandidáta SPD, tak je v nemilosti. Ale před rokem 1989 to byl dizident. Naopak Petr Pavel před rokem 89 vojenský rozvědčík a člen KSČ Miláček médií tady vidíte vlastně, že už i ti lidé to vnímají a vlastně pak potom vytvoří, vytvoří takovýto obrázek, který krásně zapadá do, do, dvojího metru. Druhý dvojí metr by se dal nazvat není nenávist jako nenávist. Vůči těm špatným se to toleruje, vůči těm správným se na to upozorňuje a varuje a, a tam tam je to opravdu, tam je potřeba se na to podívat. Tak, tady Matěj, starosta z Tětína. E, Matěj Hlavatý napsal, dámy a pánové, takhle vypadá nenávist, zloba a linč veden je pátou kolonou. Přesně kvůli tomuhle jsem do politiky šel. Pokud budete tohle tolerovat, tak nás může jednou čekat podobný osud jako na Slovensku. No a teďka tam jsou print screeny toho, jak se do, do Matěje e, pouští kvůli, e, kvůli tomu, že je homosexuál, tak jsou tam opravdu... Nepřijatelné útoky na něj a on tam, on tam dává vlastně ty print screeny těch vybraných, těch vybraných vlastně útoků na jeho osobu a na jeho sexuální orientaci. Já to odsuzuju. Problém je v tom, že já to odsuzuju ve všech těch případech. A je mi úplně jedno v té chvíli, jestli ten člověk je politik za tu či onu stranu. Jestli a jakou má sexuální orientaci, barvu pleti, jestli je vysoký, malý a podobně. Já jenom tady připomínám, že vlastně podobně bych tady mohl udělat eh, takovou, skoro bych řekl mapu, eh, takový seznam útoků na mou osobu z hlediska eh, výšky, mé výšky nebo malého vzrůstu. Eh, a ta agrese je tam úplně stejná je úplně stejná. Často je to od lidí, kteří jsou tady na straně Matěje. A tam já jsem nezaznamenal, že by to někdy někomu tolik vadilo. Jo, jinými, slovy, jinými slovy, pro mě ta nenávist na sociálních sítích, kde to je hodně anonymizované, je špatně vždycky. To jsem chtěl říct. Vždycky. A je mi úplně jedno, jestli ten člověk je tam za TOP 09, za Stan, za piráty. Prostě to tam nepatří. Nepatří tam eh, argumenty, které útočí na, na cokoliv, eh, co se týká toho člověka. Od sexuální orientace přes body shaming, cokoliv. Jak vypadá, jestli je tlustý, malý, velký, brýlatý a podobně. Ale já to mám vždycky. Já bych poprosil všechny, aby to tak měli i vůči politikům eh, znutí ano. Protože si nelze nevšimnout, že když se to týká někoho z ANO, třeba mě u toho malého vzrůstu, tak se to tak jakoby toleruje. Jo, já neříkám, že by to někdo jakoby šířil proaktivně z těch i komunálních politiků, to jako ne. Ale že by se někdo ozval, to teda taky ne. Jo, to znamená, za mě ta nenávist je špatně vždy, ne opět selektivně, dneska to slovo používám po druhé nebo po třetí, prostě ta selektivnost mě tam vadí. A my můžeme jít na poslední rubriku. V rubrice Zajímavé komentáře ze sociálních sítí vás překvapím. Proč? Protože jsem si vybral komentář Tomáše Eclera, kterého tady často já komentuji, kde se mi některé jeho komentáře nebo většina z nich nelíbí, ale já jsem ho tentokrát vybral z, hlediska, jako z pozitivního úhlu pohledu, protože s ním v zásadě, v zásadě z principu souhlasím. Ten jeho komentář mimochodem krásně navazuje na tu rubriku Ochrana spotřebitele, kde jsem se dneska zejména věnoval bankám. A ten jeho tvíce věnuje také bankám. A proto mi to krásně vlastně udělá ten celek, aby to na sebe navazovalo. Tomáš Etzler totiž napsal: Včera se z nás právě publikovali článek bankám v Česku vylétly zisky o miliardy. To je to, co jsem já tady komentoval, zisk těch čtyřech největších bank. Například Raiffeisen Bank meziročně o 89%. Ta, nebyla, ta, ta není v těch top čtyřech, takže tu jsem tam nezmínil, ale mezi tím ten minulý týden vyšly články vlastně za bankovní sektor jako celek, nejenom ty čtyři největší banky. A on píše, není divu, chcete-li si třeba nechat převést 12 000 eur, na koruny bude vás to v Raiffeisen Bank stát 418 euro, tedy asi 10 tisíc korun. To je loupež za bílé hodné. No, asi bych to nenazval loupež za bílé hodné. E, nazval bych to prostě vysoké bankovní poplatky a je na tom klientovi, jakým způsobem to vyřešit, aby se těm poplatkům vyhnul. Ale e, myslím si, že to krásně ilustruje to, že si těch vysokých bankovních poplatků e, začínají všímat lidé, začínají to všímat novináři, začínají si to všímat. E, e, spotřebitelé, klienti, kteří mají nějaký vliv, vliv na sociálních sítí a podobně. A já, protože, jak jsem vám řekl, v té rubrice se těm bankovním poplatkům znovu e, chci více věnovat, protože tuším, že ty poplatky teďka porostou více než kdy jindy. V návaznosti e, například na, na tu daň z neočekávaných zisků. Tak vidíte, ona ještě vlastně není schválená, má být až od příštího roku, ale ty poplatky rostou. Takže proto jako zajímavý komentář z minulého týdne tyto vysoké poplatky, jakkoliv existují cesty, jak se u té konverze, jak se tomu vyhnout, k tomu se můžeme někdy dostat do budoucna, kdyby vás to zajímalo v rubrice ochrana spotřebitele, ale jednou jsem chtěl dát i také tweet Tomáše Etzlera, který jakoby vnímám, řekněme, pozitivně. Tak, z obrázků, co mi přišlo od vás, švédský stůl pro nás po 50 cet, má švédský stůl pro seniory. Tady tam vidíte krásně, hezky upravené různé prášky, pilulky, citron, mandarinky a tak dále, C, D, všechny ty věci, které mají ti lidé brát, aby byli zdraví i po 50. Mně to přišlo jako taková vtipná, vtipná reakce na, na, na to stárnutí a na tu i debatu, která se teďka třeba rozvede o tom, jestli od příštího roku a jak by se snížila ta rychlost valorizace důchodu. To je jeden z námětů, jak ušetřit ve státním rozpočtu s kterým přišel Zbiněk Stanjura, nevím, jestli se to skutečně potom projeví v praxi, jestli s tím ta vláda opravdu přijde, ale je to jeden z námětů nervů. Tak mně přišlo dobré sem dát tento švédský stůl pro seniory, čímž bych se chtěl s určitou nadsázkou tedy ale rozloučit pro tento týden, připomenout, že i když je to psané černé na bílém, nemusí to být černo-bílé, mějte se hezky, hodně zdraví, začíná být zima, a opět příští týden na